Víš, jak to bývá u znajomí? Z vlastní zkušenosti ne, ale musí to být krásné. Jsou si plně oddaní. Přesně tak. Pamatuješ si, jak někdy při kázání říkal pan faráš, že církev je Ježíšova nevěsta? Ano, to si pamatuju. Já jsem si to zapsala do srdce. Moc se mi to líbilo. Jsou si vším oddaní. Líb, když to neřekla. My jsme církev, proto říkáme našemu ženichovi, že jsme mu plně oddaní.